Dneska vám upletu návod na takové malé kalhotky, velikost 0 až 3 měsíce. Na kalhotky i čepičku jsem použila přízi mohérovou značky Geisha od výrobce přízi Vlnap a kruhové jehlice číslo 3. Nahodím si celkem 41 ok. To rozdělím přibližně na půl. Jedno očko si přesunu na druhou jehlici. A spojím v kruh. Začnu obráceným očkem, které budu plést klasickým způsobem. Obrace. A hladce budu plést anglicky. Obrace. A anglicky hladce. Obrace. A anglicky hladce. Obrace. A anglicky hladce. Obrace. A pokračuju v pletení pružného lemu. Jedno oko anglicky hladce, jedno obratce do výšky 12 řad. Dvanáct řad pružného lemu mám upletené. Teď si budu přidávat očka. Po každém pátém očku budu přidávat celkem 8 ok. Takže budu mít potom na jehlicích 48 ok. Teď už budu plést jenom hladce. Klasickým způsobem. Takže pletu 1, 2, 3, 4, 5. Tady si jedno očko přidám.
pletu ho takto ze zadu. A zase pletu 5. 1, 2, 3, 4, 5. Přidám druhé oko. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Přidám třetí oko. Jedna, dvě. Čtyři, pět, přidám čtvrté oko. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, přidám páté oko. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, přidám šesté oko. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, přidám sedmé oko. A jedna, dvě, tři, čtyři, a přidám tady ještě očko jedno, osmé. Dále pokračuju po kruhu, už jenom hladce a klasicky hladce. Tady tímto způsobem pokračuju. Všechna oka po kruhu pletu klasicky. A tímto způsobem pletu až do výšky 16 cm počítáno od lemu. Od lemu až do výšky 16 cm pletu nohavičku. Tady mám už jednu upletenou. A je to od lemu až tady na vrch, je to 16 cm. Obě nohavičky se pletou úplně stejně. Obě nohavičky mám upletené. 16 cm. A teď si je spojím dohromady. Uháčkuju si řetízek.
12 oček a 10 z toho budu nabírat na rozkrok. A tady tyto řetízky si uháčkuju dvakrát. Mám uháčkované dva řetízky. A teď si budu přidávat očka na rozkrok. Můžu si tady zavěsit marker. A takovým způsobem si naberu tady teď na rozkrok 10 oček. Čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, dva, čtyři, šest, osm, deset. Znovu si zavěsím marker a budu přidávat druhou nohavičku. Pokračuju po kruhu. Zase až na konec nohavičky, kde budu zase připlétat 10 oček pro rozkrok. Zavěsím si marker a zase budu nabírat na uháčkovaný řetízek 10 ok. Čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Zase si zavěsím marker
pokračuju druhou nohavičkou. A zase hladce. Ještě poznačím, jak když začátek řady a mám tady 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23, takže na každé jehlici bude 23 oček. Ještě musím 3 tady přeplést. Tady mám 23. Tak a tady si dám marker. Tady mi bude začínat řada. Teď si upletu ještě jednu řadu dokola hladce. Teď si po kruhu upletu ještě jednu řadu hladce. Právě do toho markru, který jsem tam teď zavěsila. A v další řadách budu už ubírat na rozkrok. A tuhle řadu dopletu hladce po kruhu až tady do toho markeru. Tak dopletla jsem k markeru, který nám bude rozdělovat řady. To znamená, že teď jsem dopletla druhou kruhovou řadu. První byla s nabíranými očky a druhá po kruhu hladce. Teď si dopletu k markeru. Marker si přesunu. A tahle dvě očka si převrátím. A upletu je anglicky hladce, takhle za zadní. Přízi. Takhle ze zadu. Dále pletu a nedopletu dvě poslední očka před markerem. 3, 4, 5, 6. A tahle dvě oka spletu. Takhle klasicky hladce.
Marker si přesunu a pokračuju hladce až do rozkroku na druhé straně kalhotek. Jsem na druhé straně kalhotek v místě rozkroku a tady budu očka ujímat zase stejně. Přesunu si je a obrátím, aby byly hezky rovně. A uplatu je takhle anglicky hladce ze zadu. A dále uplatu 6 oček. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tato dvě oka spletu klasicky hladce. Marker si přesunu a pokračuju do konce řady hladce. A konec řady mám označen taky markerem, který si přesunu a začnu další řadu. V další řadě očka na rozkroku ujímat nebudu. Vždycky ob jednu řadu, to znamená, teď nebudu ujímat, v další řadě budu ujímat zase stejným způsobem, jako jsem to dělala tady v téhle řadě. A budu ujímat tak dlouho, dokud mi tady nezůstanou dvě oka. Takže teď nebudu ujímat, pak zase budu, nebudu, budu, nebudu. Vždycky ob řadu, dokud tady nezůstanou dvě oka uprostřed rozkroku. Na rozkrok mám ujmuto a tady uprostřed mi zůstalo už jenom dvě očka. Markery už můžu odebrat. A teď budu pokračovat v pletení kruhovými řadami hladce. Kruhovými řadami klasicky hladce až do výšky 16 cm. Tady od rozkroku. Počítáno tady od rozkroku. 16 cm hladce počítáno od rozkroku. Pletu kruhovými řadami klasicky hladce. Tímto způsobem pletu kruhovými řadami klasicky hladce do výšky 16 cm. Od rozkroku. Mám upleteno 16 cm. Od rozkroku. A teď budu plést pružným vzorem ještě 15 řad. A budu plést dvě oka hladce a dvě oka obratce. Dvě oka hladce a dvě obratce. Dvě hladce a dvě obratce. Dvě hladce, dvě obratce. A tak to budu pokračovat kruhovými řadami. 15 řad. Mám upleteno 15 řad, dvě oka hladce, dvě obratce. Teď už budu pokračovat jenom na předním díle, kde si z každé strany uzavřu očka, budu plést lacl a kšandy. Spletu si dvě oka hladce. Další očko upletu.
tady přes něj přetáhnu. Ještě jednou. A ještě jednou. Uzavřené tady oka z kraje. Teď si řadu doplatu podle toho, jak se oka jeví. To znamená zase dvě oka, hladce, dvě obratce. Protože pokračuju už jenom na předním díle, tak si práci tady otočím polovině. Z této strany si taky očka uzavřu. Uzavřu si je obratce. Jedno. Druhé. Třetí. Čtvrté. Tak. A pokračuju pružným vzorem. Dvě oka hladce, dvě obratce. Ještě 20 řad. Takže tak, jak se očka jeví, tak je pletu. Dvě obratce, dvě hladce. Otočím zase. A pletu zase, jak se oka jeví. Dvě hladce, dvě obratce. 20 řad. 20 řad pružného lemu 2 na 2 mám upleteno. Teď budu pokračovat kšandami. Tady ta prostřední oka si uzavřu. A tady bude druhá kšanda. Tady z kraje budu pokračovat první kšandou, tady si to uzavřu, tahle oka, a tady bude druhá kšanda. Rozdělila jsem si práci na tři díly, to znamená, tady mám odebraných 10 ok, 2, 4, 6, 8, 10, z druhé strany taky 10, a 22 prostředních budu uzavírat. Dohromady mám na této jehlici 42 ok. A pokračuju tímto způsobem. Pletu pružným vzorem 2 na 2. To bude jedna kšanda. Marker si můžu odebrat a tady budu očka uzavírat. Spletu si dvě oka hladce. Vrátím zpět na jehlici a zase spletu dvě hladce. Vrátím zpět, spletu dvě hladce. Oka pletu volně neutahuju. A tímto způsobem si uzavřu
na předním díle laco. Marker si můžu oddělat. A uzavřu ještě jedno oko. Tak. A pletu tak, jak se oka jeví. Dva na dva hladce, obratce, obratce, hladce, hladce, obratce, obratce, na hladce, ale krajová oka pletu vždycky obratce. Tak tohle byla první řada křandičky a tímto způsobem upletu ještě 15 řad. To znamená, vždycky otočím. Krajové oko sejmu. A pletu. Hladce, hladce. Obratce. Obratce. Hladce, hladce. Obratce. Obratce. Tímto způsobem pletu 15 řad. 15 řad krandičky je hotové. V 16. řadě si budu vyplétat dírku. Krajové oko sejmu. Další upletu hladce, další obratce. Tady tahle dvě oka si převrátím, abych je měla rovně. A spletu je hladce. Teď si nahodím dvě očka. A další dvě si spletu. A dál pokračuju, jak se oka jeví. Krajové upletu obratce. A dále pokračuju zase, jak se oka jeví. Obratce. Hladce. Hladce, obratce, obratce, hladce, hladce, obratce, obratce. Sejmu, dvě hladce, dvě obratce. Krajové pletu obratce.
tak ještě jednu řadu a v další řadě si křandičku ukončím. Druhou křandičku upletu úplně stejně, jak tu první. Tady si naberu zase vlnu a upletu první řadu už mám, takže 14 řad dírku a pak ještě 1, 2, 3, 4, 5 řad nad dírkou. Zadní díl potom budu plést stejně jako přední. To znamená, že si tady na zadním díle ukončím stejně jako na předním díle z obou stran. Upletu stejnou část jako vepředu a stejný počet řad křandiček jako na předním díle, tak i na zadním, s tím, že tam nebudu vypletat dírku na knoflík. Takže teď udělám druhou křandičku, stejně jako tu první, pak si práci otočím, tady si uzavřu oka, tady si uzavřu oka a pletu stejný lacl jako tady vepředu a pletu úplně stejně zadní díl jako přední díl, jen na křandičkách si nebudu vyplétat dírky. Přední díl se šrákama, tady mám dírky na knoflíky a zadní díl pletený úplně stejně jako přední. Tady si přišiju knoflíky. Tak teď si ještě vypárám tady ten řetízek a navleču si oka na jehlice. Naberu si všech 20 oček v rozkroku. A uháčkovaný řetízek vypárám. Dva, čtyři, šest, osm, deset.
rozkrok si budu sešívat tímto způsobem. Naberu očko ze zadu, stáhnu z jehlice, naberu očko ze předu, a protáhnu. Naberu očko ze zadu, stáhnu z jehlice, naberu ze předu a protáhnu. Naberu ze zadu, sundám z jehlice, naberu ze předu a protáhnu. Naberu ze zadu, sundám z jehlice, naberu ze předu a protáhnu. Rozkrok je sešitý, teď už jenom zapošit nitky a přišít knoflíčky.